Nazdar, chtěl bych tě pozvat 9. srpna na festival do Kořán do Karviny. Zahra tam naše trio Paulí Garant, Kenneraf a Jakub Děkan, kterýho se ale neví, jestli dorazí, protože miluje vodu a může dopadnout špatně. Já určitě dorazím, protože Tome, neboj se. Já určitě dorazím, protože miluju prostě Majdany, miluju Karvinou. Dorazím s Tomskem.